Rybářské sítě, to je jedna z hlavních hrozeb pro mořské želvy. Ve Středozemním moři se do nich každý rok zamotá odhadem přes 130 tisíc. Zhruba třetina z nich zemře. Počet těchto ohrožených zvířat, zásadních pro tamní ekosystém, snižuje i světelné znečištění nebo plastový odpad. Situaci monitoruje mezinárodní organizace Medaset se sídlem v Řecku. We have three species of turtles in the Mediterranean. Ve Středozemním moři žijí tři druhy mořských želv. Kareta obecná, dále kareta zelenkavá, ta je zranitelnější a méně rozšířená v oblasti Středozemního moře. A potom zde máme třetí druh, kožatku velkou. Ta se jmenuje tak kvůli svému krunýři, který je z kůže, má jiný tvar a je větší. Přichází, připlouvá do Středozemního moře přes Gibraltar, aby zde hledala potravu, protože miluje medúzy. A právě medúzy se vyskytují v této části Středozemního moře kvůli proudům. A aby kožatka mohla hnízdit, potřebuje právě velké rozlohy. A tím, že v oblasti zůstává a hledá potravu, tak spotřebovává plasty, které jsou podobné medúzám. Takže jsou daleko více vystaveny plastům než kareta obecná a zelenkavá nebo zelenavá. Takže jsou všechny tyto druhy jsou ohroženy. Buď jsou ohroženy, nebo jsou zranitelné, nebo se pokoušíme je chránit. A když je chráníme, oni se tam potom vrací a čelí ještě větším problémům. Když se podíváme na problém znečištění plasty, vidíte navýšený počet případů, kdy želvy sledují, kde se ten plast vyskytuje. Ano, stává se, že čím dál více želv konzumuje, pojídá plasty ve celé oblasti Středomoří. A jak to může želvy narušit, když konzumují plasty? Jejich žaludek se naplní plasty, které netráví. To znamená, že želva se cítí nasycená, ale i když mají hlad, tak se cítí nasyceny. Spotřebovávají plasty, protože vypadají jako medúzy. A nehovoříme pouze o sáčcích, ale také například o obalech z bonbonů. Je to něco, co vypadá jako medúzy. A také je to cítit po rybách. Podle nejnovějších výzkumů z USA, vědci studovali tento problém, se zdá, že když plast zůstane po určitou dobu v moři, tak to velice rychle také získá pach po rybině. A to navádí právě želvy, aby hledali při svém hnízdění na plážích právě tyto plasty. Můžete vysvětlit, proč jsou želvy tak důležité pro mořský ekosystém, stejně tak, jako je třeba slon důležitý pro svůj ekosystém nebo jiné druhy. Proč třeba umístíme ovce na travnaté plochy, protože se pasou a s pásáním trávy se tráva posiluje, zhušťuje a je více zelená. A to samé se děje se želvami, které konzumují řasy a mořské trávy, takže tyto trávy zesilují, daří se tam dobře humrům a dalším vzácným rybám, druhům ryb. Takže tím, že spásají trávu a připravují mořské dno pro další druhy, pomáhají mořskému ekosystému.